Pojďme se podívat na ten druhý karvinský gól z víkendového utkání. Karvina doma porazila Teplice 3-0, všechny tři góly dala v prvním poločase. A jak se Karvina trápila na podzim? Mimochodem tuhle branku dal Abdul Rahman Tajvo, který přišel na hostování z Dunajské Středy a vypadá to, že Karvina je v laufu. A vy se teď s ní vlastně 8. března utkáte, že jo? My tam za 14 dní jedeme, no. Doma jste s ní prohráli, čili i ta vzájemná bilance může být klíčová. To musím říct, že to byl jakoby jeden z rozhodujících zápasů toho našeho neúspěšného podzimu. Mm-hmm. Protože my nám jakoby se podařil ten začátek, ale pak jsme se šli trápit a všechno to směřovalo k tomu, že se doma utkáme s Karvinou, kterou doma určitě porazíme, a musím říct, že to byl asi jeden z nejlepších týmů, který u nás hrál na podzim, a takže se na to musíme připravit a trošku vrátit trenérovi Karviní takový ten políček. Byla tam šprajcka, no? A ještě mi řekni, s Opavou už jste odehráli oba zápasy, tu vzájemnou bilanci máte horší, 0-1-0-0. Přes koho to jako spíš půjde, kdybychom se měli bavit aspoň ubojovat tu baráž, prostě vyhnout se tomu poslednímu místu, přímému sestupu? Těžko, že asi to bude jako buď Karviná nebo Opava, že jo? Přes koho to musí. Nebo my, no. No a nebo, no jasně. Já samozřejmě vůbec, jako chraň Bůh, já nikomu nepřeju sestup do druhé ligy, musí to být hrozně nepříjemný pro celý klub i region. Může se to stát nám, může se to stát Opavě, Karviní, komukoliv, ještě vlastně ty mančafty, který mají kolem těch 20 Teplice, bodů, tak si myslím, že všechno se to bude odvíjet asi od nás, no, jak my budeme tlačit ty mančafty před náma, jestli budeme sbírat body. Pokud ty body sbírat nebudeme, tak je to jasný.